OP postavy. Všichni je milujeme, přeci jen moc fiktivních postav je doslova hlavní nosný pilíř mého YouTube kanálu. Ovšem je zde problém a tím je přeceňování. Existují postavy, o kterých lidé tvrdí, že zmasakrují kohokoliv, kdo se jim připlete do cesty, i když mnohdy nemají ani důkazy proč. První, kdo mě napadne, je třeba Sun Wukong z eposu Cesta na západ. Všichni si vychvalují přehnanou moc mýtického opičáka a věřte mi, že on skutečně OP je. Jenže dost silně pochybuji, že ti, co tvrdí, jak mocný je, si skutečně přečetli celý více než 1400 stránkový příběh, protože jinak by věděli, že není až tak přehnaně mocný, jak se o něm tvrdí. Takových postav je mnoho, ale existuje jedna, kterou se lidé v powerscalingu ohánějí až moc často a o té dneska dělám video. Zdravím, já jsem Trashman a dnes se konečně podíváme na to, jak je mocný Sonic ze stejnojmenné komiksové série vydávané nakladatelstvím Archie. Upřímně nečekejte, že teď začnu dělat videa na Archie Sonic svět, protože nebudu lhát, nedivím se, že to lidé nečtou, aby porozuměli moci Sonika a raději říkají, že porazí každou fiktivní postavu bez jakéhokoliv důkazu. Občas tam máte dobrý vývoj postav, ale to totálně bortí fakt, že pod taktovkou Penderse se z toho stala ježuří telenovela s množstvím postav rivalující ordinaci v Růžové zahradě. Sakra, Knuckles je tam alegorie na Ježíše, Čmelák se ufetoval k smrti LSD a ježuří Hitler cituje bývalého prezidenta Kennedyho. Tohle byla první komiksová série, u které jsem se nutil k jejímu dočtení. Má to míň komiksů než Spawn, ale zdálo se mi, že čtu 10krát delší sérii. Nicméně o tom tohle video není, je o moci Sonika a ten jí má kurva hodně. Rovnou přeskočíme ukázky, kdy ničí Eggmanovi bazmeky, kámen a pohání megarobota, který by díky němu měl moc ničit hory. Ovšem jako předkrm řeknu jednu slabší ukázku předtím, než se vrhneme na hlavní chod. Na planetě Möbius byl spuštěný Quantum Dial, který by vytvořil černou díru dost velkou na to, aby vcucla celou sluneční soustavu. Sonic tedy udělá jednoduchou věc. Začne běhat a tím, jak běhá, vytvoří tolik energie, že obrátí chod přístroje, který měl zničit celou sluneční soustavu. Ten imploduje, což znamená, že ta váha černé díry se zbortila Sonicovi přímo na hlavu a následně ho vystřelí 849 000 světelných let daleko. Ano, jedna z nižších ukázek jeho moci ho dává na úroveň sluneční soustavy, nicméně Sonic je bezpečně na vesmírné úrovni moci. No tak za prvé sám už vyhrožoval tím, že zničí zónu. Pro vaši informaci je několikrát potvrzeno, že zóny ve světě Archie Sonika jsou plnohodnotné vesmíry, které jsou navíc nekonečné. Možná si řeknete, že jen zbytečně vyhrožoval, ale Sonic je mocnější než jeho zlá verze Scourge, který svou mocí převyšuje horizontala a vertikala, jejichž souboj poničil několik zón. Sám je schopen bojovat proti Ixis Naugusovi, který vytvořil zónu ticha, kterou následně expandoval do nekonečné velikosti jako tvojí mámu a pak ji sjednotil s jinou zónou. To je jeho cíl, sjednotit hlavní zónu se zónou ticha. Sám Sonic je srovnatelně mocný s jedním smaragdem chaosu, ovšem pouze s jedním. Tak například dokáže bojovat s Knucklesem, který je schopen jedním úderem tu magickou bižuterii ničit. Smaragdy v sobě skrývají nekonečnou energii a sami dokáží vydržet zničení celé zóny. Sakra, jen půlka smaragdu chaosu má moc na vytvoření celého vesmíru a Ultimate Annihilator, který je poháněn šutrem, který je slabší než smaragdy, byl schopen zničit celou zónu na subatomární úrovni. Eggman jednou vytvořil robota na boj s kaiju monstry, ale jediná věc dost mocná na jeho pohánění byl právě smaragd chaosu. Ten knírač ho zrovna neměl po ruce a tak se spojil se svým Nemesis a Sonic ukázal, že je dost mocný, aby toho robota poháněl. Technicky vzato by měl mít Sonic moc na zničení alespoň 2 vesmírů. Jak už jsem řekl, tak jen půlka smaragdu vytvořila celý vesmír a jeden celý smaragd byl využitý doktorem Vejcovodem a Willem k přepsání reality jejich 2 vesmírů. K tomu všemu dokázal chvíli bojovat a odolat útokům od Supersonika, když se na chvíli oddělili a Supersonic při boji s Hyper Knucklesem zničili celou zónu. A to je jen jeho základ, on má ještě 2 formy. Tou první je klasický zlatovlas Supersonic. Ten vznikne, když Sonic absorbuje dostatek energie buď z kroužků, kterých ale musí mít kurva hodně, nebo ze smaragdů chaosu. Díky tomu je tak mocný, že hodlal zničit 2 měsíce. Při boji s Knucklesem odbouchl celou zónu a bojoval s Mammoth Mogulem. Cápek tak mocný, že je schopen drtit celé zóny holýma rukama. Jo, jsou to vesmírné ukázky jako v jeho základu, což dává smysl, když si spolu rozbili držku. Tudíž pojďme skočit na to nejlepší, stejně jako já včera skočil na tvojí mámu. O vícero smaragdech chaosu, které Sonika pohánějí, je řečeno, že mohou způsobit krizi nekonečno světu. Ovšem nemyslí se tím jen nekonečno vesmíru, ale celá kosmologie tohoto světa. Aby taky ne, když Sonic se scaluje k Super Genesis Wave. Vlna ničení, která by změnila kompletně celou Archie kosmologii. Což vlastně udělala. Jak se k tomu Super Sonic scaluje? No tak za prvé má moc těch smaragdů, které tenhle mamrt způsobili. Za druhé by obrátil účinky celé Super Genesis vlny, kdyby nebyl v průběhu toho vyrušen, kvůli čemuž došlo k nevratným změnám v Archie Comics. Za normálních okolností byste si řekli, že to dává Super Sonika na multiverzální úroveň a to je do jisté míry pravda.
pravda. Jenže Sonicova kosmologie je mnohem větší. Abych vám ukázal jak, tak jsem nakreslil, jak dle mé interpretace ta kosmologie vypadá. Než ale začnu, tak vám rychle zopakuji, co je to vícedimenzionální moc. Kurva, štenclu se opakovat po 150. Když máte čtyřdimenzionální bytost, tak je více než nekonečněkrát mocnější než třídimenzionální bytost, protože má jeden prostor navíc. Je to jako se čtvercem a krychlí. Můžete naskládat nekonečno dvoudimenzionálních čtverců na sebe, ale nikdy nebudou tak velké jako třídimenzionální krychle. Kapiš? Super. Takže tohle první kolečko je multivesmír tvořený nekonečno zónami a časovými osami. Uvnitř máte například kosmickou dálnici a všemi těmi vesmíry prochází no zone, která má o jeden prostor navíc. Doslova na správnou funkci v tom světě potřebujete prostorový stabilizer, takže je čtyřdimenzionální. Nad tím máme Imaginary World. Je specificky řečeno, že jde o extradimenzionální místo. Dle definice má tedy vícero dimenzí. Důvod, proč je dimenzionálně výš než no zone, je, že obsahuje sny všech živých bytostí a tvoří z nich nové reality. Nad tím je ježuří nebe, kde jsou i Ancient Walkers. Když ježury zhebnou, jdou do místa, které je transcendentální hmatatelným formám bytí a logicky je tedy nad Imaginary Worldem, kde existují živé bytosti. No a jako poslední máme sílu chaosu. Realita nadřazená času a prostoru a vrchol Sonic kosmologie. Můžete ho vyhnat ještě výš? Jakoby horizontal a vertikal říkají ostatním bytostem, že jsou geometricky podřadní, takže možná je jejich zóna další vícedimenzionální vesmír, ale nevíme, kde v kosmologii je a teoreticky může být na stejné úrovni jako třeba Imaginary World. Existuje ještě tvrzení o off-panel, což je místo mimo komiks, kam Sonic chodí, jenže to je jen vizuální gag. Kdyby se tohle bralo jako skutečná úroveň moci, tak by to nedávalo smysl a navíc by mnoho náhodných postav z různých komiksů bylo přehnaně OP. Takže suma sumárum, Sonicovo minimum je na multiverzální úrovni, pokud chcete být konzerva ignorující vyšší dimenze a maximum je na 7dimenzionální úrovni. Jeho vícedimenzionální moc je ještě podpořená tím, že je mocnější než Mammoth Mogul, který zranil Ancient Walkers, který žijí ve vyšší dimenzi ježuřího nebe. Jo a ještě je tu Ultrasonic, který je ještě mocnější než Supersonic, takže ho teoreticky můžete vyhnat na 8dimenzionální úroveň, ale to už smrdí jako rozkrok holky po třídenním metalovém festiáku. Archie Sonic je tedy extrémně mocný, ale ne až tak mocný, jak si mnozí lidé na internetu myslí. Co se odolnosti týče, tak je to klasika zákonu akce a reakce. Má stejnou odolnost, jakou má moc v obou formách, jelikož přežívá útoky od bytostí, které jsou zhruba stejně mocné jako on. Jen chci ale rychle vyvrátit kokotinu, co řekli v Dead Battle, kde prohlásili, že jelikož byl Sonic knockoutován slabšími útoky jako náraz do zdinou pátčinky na hlavu, tak jeho ukázka přežití imploze černé díry není validní. Jelikož podle nich spíš proletěl červí dírou. To je sračka ze dvou důvodů. První je, že je to jen spekulace. Druhý je, že Sonic je komiks od komiksu mocnější. Mnohokrát je vidět, že soupeř, proti kterému Sonic prohrává, je Sonicem poražen později nebo i ve stejném komiksu. Perfektní příklad je Mecha Sally. Ta Sonika poprvé porazila, pak jí Eggman vylepšil prstenem moci a i tak s ní byl Sonic schopen férově bojovat. To samé bylo s jiným Eggmanovým výtvorem, kdy ho ta ženská bez problémů rubala a ve druhém souboji se jejím útokům Sonic bez problémů vyhýbal. Takže ukázat nízké ukázky moci ze začátku série a porovnat je s tím, co předvedl mnohem později, je jako říct, že nedokážu schodit svého dědu ze schodu, protože jsem to nedokázal, když mi bylo 6. Má i odolnost na mnoho různých věcí a to hlavně díky své auře. Když Sonic nazbíral miliardu prstenů, dalo mu to permanentní ochranou auru. Ta je schopná blokovat kletby a magii, díky čemuž na Sonika třeba nefunguje voodoo. Do toho všeho tahle aura drží jeho životní sílu pohromadě. Když byl Sonic robotizovaný, tak mu aura navrátila zpět jeho spirituální a fyzickou formu. Do toho nejde vymazat z existence, i když o tom se lze hádat. V prvním případě byl vypařen Eggmanem a dostal se do jakéhosi limba a vrátil se zpátky mezi živé, protože ho tam dovedli, a to si nedělám prdel, děti Kena Penderse. Cápek, co je zodpovědný za ty největší hovadiny v Archie Sonicovi, vložil své děti do komiksu, aby zařídil, aby potkali Sonika. Je ale otázka, jestli by to znovu oživení dokázal sám. Další ukázka je, když explodoval Ultimate Annihilator, který vymazal jeho a Eggmana z existence. Doslova vidíme, jak jsou mazáni, až zbyde jen prázdná stránka, jen aby se Sonic jako v písničce od Eminema snapbacknul do reality. Tady je ale problém, že exploze Annihilatoru byla nastavená tak, aby zničila jen a pouze Eggmana. Ovšem po tomhle problému máme další problém. Kdyby to tak skutečně bylo, Sonic by nebyl doslova odmalován ze stránky a příběhu a jen by zůstal stát na místě. Osobně si myslím, že Sonic opravdu ustal vymazání z existence, ale v závislosti na vaší interpretaci to mohl přežít jen díky nastavení Annihilatoru. V jeho super formě by měl být vlastně nesmrtelný. Nejenže neustále říká, že je v ní nezranitelný, ale mnoho postav s mocí Smaragdu se dalo dohromady v podstatě z ničeho. Enerjack se složil jen z energie. Dimitri, ano, existuje
existuje ježura, co se jmenuje jako nějaký váš známý ze stavby. Absorboval energii smaragdu, explodoval a pak se ukázal naprosto nepoškozený. Sakra, z Mammoth Mogula zbyla jen životní energie a on se díky moci několika prstenů, které v sobě mají nicotné množství chaosu oproti smaragdům a vlastní vůle, prostě donutil žít. Sonic by měl ve své superformě zvládnout totožné věci. Proč? To vám řeknu později. Co se rychlosti týče, tak Sonic je rychlejší než zvuk a rychlejší než blesky. Wow! Samozřejmě, že je rychlejší než světlo. Sonic oběhl Eggmana dvojnásobně rychleji než světlo a zařízl mu slipy. Osobně také zmlátil svůj stín a asi jeho nejslavnější ukázka je, že vzal vodu, udělal z ní kouli a hodil ji na letícího robota, a to vše za 0,00000000001 milisekund. Pravděpodobně jsem neřekl správný počet 0, ale to je jedno. Což je 100 atosekund. Pokud řeknu, že ta koule letěla třeba 3 metry, tak by to znamenalo, že jen tenhle pohyb byl 10 922,8 krát rychlejší než světlo. Další v uvozovkách počitatelná ukázka je, když rekrutoval několik stovek Soniců, tak běžel přes kosmickou dálnici spojující všechny vesmíry. Ovšem podle názvu jich nazbíral 1000, takže budu počítat s 1000. Na dálnici vidíme značku, že další výjezd je za 148 000 světelných let. To je brutální podhodnocení, protože je spíš nekonečná, ale k tomu později. Řekneme, že při každé návštěvě jiného Sonika uběhl tuhle vzdálenost a že mu to trvalo třeba hodinu. To by znamenalo, že běžel 1 bilion 297 miliard 390 milionů 590 556 krát rychleji než světlo. A to je naprostý minimum, protože kosmická dálnice by spíš měla mít nekonečnou vzdálenost a to samé platí o vesmírech, které jsou také nekonečné. Tady jde hlavně o to, že dost silně pochybuji, že mezi nekonečně velkými vesmíry bude počitatelná vzdálenost. Ještě když značka pro kosmickou dálnici je nekonečno. Sakra, samotní tvůrci řekli, že Sonic je dost rychlý, aby navštívil každou planetu ve vesmíru ještě předtím, než dočtete popis o jeho rychlosti a vrátil se ještě před obědem. No a vzhledem k tomu, že vesmíry jsou tu nekonečné a jsou popsány jako, že obsahují nepočitatelné množství planet, tak jsem přesvědčen, že Sonic má nekonečnou rychlost. Sakra, jeho verze jménem Sonic neustále kontroluje všech nekonečno vesmíru a Sonic je rychlejší než on, protože on je nejhlavnější Sonic v celém multivesmíru. Ovšem, kde to víš? Ano, existuje větší rychlost než nekonečná, takzvaná nedosažitelná rychlost. Sonic je tak rychlý, že ohýbá prostor kolem sebe a dokonce se pohyboval v zastaveném čase. To je víc než nekonečná rychlost, protože nekonečná rychlost je, když překonáte nekonečnou vzdálenost za počitatelnou dobu. Ovšem Sonic se hýbal za nulový čas. Když se totiž pohybujete nekonečně rychle, tak se stále pohybujete v určitém časovém úseku, zatímco při nedosažitelné rychlosti se pohybujete v žádném časovém úseku. Proto jste taky rychlejší. Chápeme se? Pokud ne, nevadí, protože Sonic je nejspíš ještě rychlejší. Náš modrý ježek dokázal reagovat i na to, když byl prostřelen skrz čas, což znamená, že reagoval na útok s doslova nezměřitelnou rychlostí. Aby ne, když je rychlejší než Mammoth Mogul, který dokáže svou rychlostí prorazit dimenze a zaútočit na vícedimenzionální Ancient Walkers. Jo, a to byla jen jeho základní forma. V superformě je 1000krát rychlejší a pohybuje se doslova nepočitatelnou rychlostí. Ve své ultraformě dokonce běžel tak rychle, že zrychlil tok času. Zjednodušeně řečeno, Sonic má doslova nepočitatelnou rychlost, kdy konvenční rovnice pro výpočet rychlosti pro ní vlastně nic neznamená. Jo, a to ještě může zrychlit pomocí speciálních útoků, jako je Spin Dash. Co se ostatních schopností týče, tak tuny z nich nějak souvisí s jeho rychlostí. Například se umí fázovat přes pevné objekty, což se naučil tak, že si to přečetl v komiksu. Má elektrické útoky díky statické elektřině, ohnivé útoky díky tření, kterými může tvořit klasické plameny nebo využít písek z okolí a uzavřít vás ve skleněné kouli. Díky své rychlosti tvoří iluzi, že je na vícero místech naráz. Když se roztočí, tak pomocí štětin funguje jako cirkulárka a může kolem sebe tvořit i silová pole. Běháním kolem vás vám může vysát kyslík z plic a taky prostě nějak znát tlakové body, díky čemuž vás může paralyzovat. Ale to vás nezajímá, vás zajímá moc chaosu. Ve své superformě má Sonic moc smaragdů chaosu a je vlastně snadnější říct, co neumí, než co umí. Do této kategorie zařadím jak super, tak ultrasonikové schopnosti, protože rozdíl v tom, jak využívají sílu chaosu, by měl být miniskulní. Zároveň budu často zmiňovat schopnosti, které Sonic sám nepředvedl a pak vám vysvětlím, proč jsem je zmínil. Je třeba schopen ovládat hmotu na molekulární úrovni. Díky tomu ovládal kameny, aby před sebou vytvořil ochrannou zeď nebo ledový štít, kterým zastavil ohnivý útok. Jiní uživatelé chaosu dokáží třeba měnit lidi na krystaly nebo prostě své nepřátele rozpustí na atomární úrovni jako šumák.
což by měl zvládnout na vesmírné úrovni, když moc jednoho smaragdu chaosu může změnit 2 vesmíry a jiní uživatelé smaragdu vesmíry kontrolují. Nečekaně díky tomu také manipuluje energii, kdy může střílet paprsky nebo vytvořit energetické silové pole, ze kterého smaží na nepřátele blesky. Uživatelé chaosu mohou z té energie také tvořit i konstrukty jako kopí nebo kladiva. Díky chaosu má i moc nad časem. Je schopen obrátit tok času nebo cestovat libovolně do minulosti a je odolný proti změnám v času, tudíž pokud byste cestovali zpět v čase a změnili jeho minulost, tak to přežije. Může vás také zastavit v čase. Jedna ježuří vědkyně takhle zastavila v čase Shadowa na 5 let a ten s mocí chaosu umí sám čas zastavit. Nyní se pokusím ostatními schopnostmi proběhnout co nejrychleji. Moc zvětšit se na několik desítek metrů nebo být dost velký, aby rozdrtil nekonečně velkou zónu ve své dlani, telekineze, všemožné myslomrdy jako ovládání myslí, mazání vzpomínek a tvorba iluzí, teleportace sebe nebo ostatních kam chce, tvorba portálů, vytvořit v lidech pocit bolesti tak silný, že cítí, jako by jim hořel mozek, vytrhání duší z ostatních a nakonec umí létat. Jak jste si všimli, ne u každé ukázky byl Sonic, tak proč jsem je zmiňoval? No tak to proto, že síla chaosu vám dovolí vlastně si dělat, co chcete. To neznamená, že dokážete úplně cokoliv, ale prostě nepotřebujete jakýkoliv trénink, abyste něco udělali. Například Knuckles cestoval zpátky v čase, i když to nikdo před ním neskusil. Sonic zase umí manipulovat ve své ultraformě molekulami a elementy, aniž by to kdykoliv zkoušel. Důvod, proč by Sonic dokázal využít každou tu schopnost, kterou jsem řekl, a navíc ještě lépe než kdokoliv, je, že Sonic je bytost vystavená většímu množství chaosové radiace než děcka na onkologii. On je doslova živé vtělení chaosu. Proto kdyby vás chtěl rozpustit na atomy nebo vám utrhnout koule telekinezí, tak by to měl umět daleko lépe než Energy, který tyto schopnosti ukázal. Tedy ne to trhání koulí, protože nikdo tam koule nemá. Navíc mu to dalo jistou mírnou manipulaci budoucností. Mammoth Mogul poukázal, že je nelogické, že ho Sonic vždycky porazí, protože on získal absurdní úroveň moci. Jakoby se sám osud měnil v jeho prospěch, za což může děkovat právě chaosové energii, které byl za ty roky vystaven. Sonic se ve své základní formě může unavit a začít zpomalovat, ale od toho má prsteny. Ty u sebe dost často nosí. Ne vždycky, ale dost na to, abych je započítal jako jeho standardní výbavu. Prsteny na něj mají stejný efekt jako piko na 12leté blbečky v klubech, protože mu dobíjejí sílu a rychlost, když se unaví, a také plní přání. Jo, slyšeli jste správně. Jelikož ale nemají moc chaosové energie, tak nemohou třeba vymazat z existence galaxii. Ale na teleportování nepřítele do jiného vesmíru nebo oživení mrtvého to stačí. Sám měl už 3 prdele všemožných bazmeků, které využil jenom jednou. Bomby schopné tvořit absurdně velké exploze, magické kameny, co mu dají větší sílu, kouzelný meč a teda a teda. Jinak paradoxně je Sonic extrémně inteligentní a velice dobrý válečník, což dává smysl, když bojuje proti Eggmanovi a jeho vynálezům už od dětství a Eggman se neustále zlepšuje při vytváření nových strojů, kterými chce Sonika zabít. Není divu, že jeho moc musí neustále růst, kdyby ne, tak by ho už Eggman dávno porazil. Jediné slabiny, které mě napadají, je, že Sonicovi superformy mají časové omezení. Nevíme jaké, ale jednou bojoval celý den s Hyper Knucklesem, takže maximum bude asi 24 hodin. Nuž a to by bylo snad vše k nejpopulárnější komiksové verzi Sonika. To je silný slovo, spíš nechvalně proslulé. Každopádně doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak nezapomeňte dát like, odběr, modrý a štětinatý komentář a samozřejmě finanční podpora v podobě superdíku by mi udělala velkou radost. A pokud nechcete dávat 30% svých peněz YouTube, tak dávám do popisu i svůj IBAN. No co, Patrik Kořenář to dělá, tak proč ne já? Navíc byl to váš nápad. Jo, a momentálně jsem docela aktivní na svém Discord serveru, takže se přidejte, dávám tam různé versus souboje a tak dále. To bude ale vše, zatím se mějte a čau.